Čus, tady Loupák a další část naší Let's Play série na hru Zaklínač 2 Vrahové králu. V minulém díle jsme získali jednu z relikví a to byl oštěp kopí. To bych nekecal. Tak... A ne, oprava. Praporec šedé korouhve jsme získali. A Celticrovou zbroj máme, tu už jsem našel v jednom z dílů, myslím předchozím, když jsem to dával. A teďko hledáme Vandergriffův meč. Měli jsme za úkol, po tom co jsme našli praporec, takže jsem se musel přesunout za Zoltánem do podzemních katakomb. Přiznám se, průchod katakombama jsem nenatáčel, ten jsem udělal za kamerou z toho důvodu, že v těch katakombách jsem si dvakrát bloudil, takže jsem to dvakrát restartoval a dával znova, abych našel tu správnou cestu. A na to by se asi nikdo nekoukal, jak tam zabijím. Tam byli nekři, ohnilci a další, prostě jak se tady toulám a hledám, protože jako nikde není přesně napsaný, ukázaný, jenom ukázaný zhruba směr, kudy se má člověk vydat. Tak, ale už to nebudeme zdržovat, jdeme přímo za Zoltánem. No, dobře. Tak, tady je ještě někdo, kdo pak to je? Zoltan, you were supposed to bring the sword. I failed, Geralt. That was not the best idea, Witcher. Dwarves are poor liars in general, and that's especially true of this one. You know everything you need to know. Yes. You need the weapon to lift the curse from Henselt and free the souls of the fallen. Milady, I know you're at war with Henselt, but the curse threatens Vergen as well. It's a field of uncontrollable magic energy. No need to exert yourself. I know this. The sword shall be yours. Just like that? Yes. I'm glad to help and thank you on behalf of the Vergenes, the souls of whose loved ones will finally be granted the peace they have so long deserved. Počkej, má paní ještě čas pořád cesta. Nebudem do toho asi rejpat. Ale zkusíme. Milady. I am no lady. My name is Saskia. Saskia, I'll need some time to lift the curse, enough for you to fall back. The Scoia'tael and peasants can't hope to defeat a professional army in open battle. Withdraw deeper into Edirn. You underestimate them. Looking to be another Ellerin? Do you want them to die with your name on their lips? You know that's what'll happen if there's a fight. The fighters will die quick deaths, but then Henselt's men will enter the town. They'll spare no one. They'll kill the men, rape the women, turn the beautiful ones into slaves, and torture the rest to death. I have seen conquered cities and know the risks. Why do you aid Henselt? Why do you risk your life to lift this curse? It's not up to me to judge rulers, good or bad. If there's a curse, it needs to be dispelled. Not much room for politics or moral judgment. Yes, I know. You're a hero. Folk tell stories about you in taverns, and troubadours describe your adventures in poems. But you've never known the whip. Your children have never lost hands for stealing apples. You know not how it is to serve at a heavily laden feast table while your family awaits famished at home. You fail to understand me, for you make no moral judgments. I have no such restrictions, and can thus warn you that Henselt is scum. Be cautious, take care of yourself and your friends, and I'll not heed your advice. We'll not flee, we'll not surrender. Farewell, Saskia. Farewell, Witcher, and know that I hope never to have to face you in battle. You can be sure of that, Saskia. I only fight monsters. See ya, you old prick! Don't let them kidwinize you, and don't get killed. That goes for you too, Zoltan. Farewell to you both. Saskia, I forgot one wee thing. Geralt wishes to meet with Yorvith. He's got dealings with the elf.
I need the head of the spear used to finish off Sabrina as she uttered the curse. Yorvith had it when we ran into each other in Flotsam. He lost it playing dice. Scanlan now has the spearhead. The young Burden is a gambler, an addict, and perhaps Bergen's top sharp. You should speak to him. Yorvith put that spearhead up as a bet. When it comes to getting folk to sit down to a game of poker, Scanlan can be convincing. His pack is bulging with treasures. You'd be surprised. All won at dice. I won't need convincing. We'll see how he does against me. Farewell to you both. Ty vole, kostky teda jsem fakt nechtěl. A počkej, zůstat nebo se vrátit na povrch? Jdem na povrch. Ale dobrý. Mám velitelský meč. To je dobrý. Kopí, zahraj si. Ty kostky, ty fakt nemám rád. Ty vogo. Kostky to je prostě velká neznámá. A jako... Co tady? Tady budou harpie nebo nebudou? Tady ten, no. Ale je jich tu celkem dost. A tak teď to už jak udělám potom za kamerou, tady potom je, a nebo ne, teď máte tak, ne, prostě jdeme na hlavní úkol, tohle to potom můžu udělat, až tady budu dělat, musím se vám z toho aspoň natočit kousek, že ten questík s tím je potom celkem vtipně ukončený. Tak a já netuším, jestli jdu dobře nebo ne. Ale asi jo. Potřebuji zpátky do města. Vlastně vypálená vesnice, mě nezajímá teďkon. Zahraj si se Scanlanem dobrou hlavici. Ne, poker. No tak. Nějaký dropík tady. No. Říkám, ve trojce ten Gwent mě nevadí, baví mě dokonce, jo. Dohrál jsem ho. Ale tady ten poker, to je tak o náhodě, až to pěkný není. Počkej, mrknem se, jestli tady můžeme něco prodat. Máme 286. A palice, meč šedé korouhle, ten si nechám. Ale, kalhoty. Taky můžem. Elixír, co má největší harpí spáry. Tak se můžu celkem bavit. Třeba může... Prachy máme, tady ještě no tak. Dobrý, zase máme to. Tak, sejvík. I heard you have the head of Yorvith's spear. I do indeed. I could use that spearhead. Not a chance in hell. It's my trophy. Won it off the greatest killer among elves. In certain circles, that makes me a hero. What were you playing? Dice poker. I've rolled a few dice in my time. Do I hear a challenge? I trust you'll not ask me for a handicap.
Though I must warn you, I aim to be merciless. Curse or no curse. Let's begin. Ten fakt, ten téma. Co má dva? Co ten má? To nic moc. Padne z toho něco? Hustý, jsme vyhráli. You play like a true sharp. Almost like a cheat. But, true to my word, the spearhead's yours. Thanks, Galen. I heard you have a few more interesting trinkets I could win off you. I could find something. No super. Tak, pojďme si saveíka tady a zkusíme Let's see what else I can charm off of you. Be my guest. Než teď si myslím, že to přesně bude, že už skryt mě nepustí. Ty vodu. 2, 3, 4, já mám postupku. Zkusíme. Nik hází, vyhráváš 20, no super. Damn it! You win! Scalen, my prize. The sword of the warrior princess Zenthian. Good enough? I'd say so. It's yours. If you'd like to roll again, I'm always willing. Teďkon to stopnu. Mrknem se, co jsme dostali. To je bohu, ten je dobrý. Ten je dobrý. Když máte na jenom jako jenom jeden slot, ale furt je dobrý. Tak a zkusíme Let's see what else I can charm. Be my... To mám 5, 1, 1, 5, 1, 4. Kurník, ten je na tom líp. Prachy máme. Dobře, full house. Damn it! You win! What's my prize this time? The wool coat of a corporal of the Dunbanner. One of a kind, and truly sought after by collectors and aficionados of military mementos. Where did you get these things? I played dice and won them. Now I played and lost. But that's it. I'll play you no more. Don't get mad. I'm not! I'm just not fucking playing you no more. Dobře, dobře. Jsme ho obehráli. Počkej, plášť šedé korouhové. Úkolový předmět. Dobře. Takže to by bylo. Zanést hlavici kopí Henseltovi. Fajn. Tudíž tím pádem to zase musím přes to. Přes ty přízraky a přes tu mlhu. Taky dobrý. Ale tak dobře, když jsme tady,
Sejmutí kletby, to bych asi udělal v dalším díle. Ať to máme special v jednom. Ten bude taky náročný. Dobře. Bereme všechno. Co tady máme? Balistu a podem. Tak fajn, teď teda skočíme ještě za tím tady co je v té chatě, nebo chalupě, nebo obydlí prostě. A vybijeme zase trošku harpie. Tím pádem získáme z tohoto peří, který budeme potřebovat. My jsme mu ho prodali. Otázka samozřejmě je, kolik těch harpí tam bude. No tak. Take that. Aha, dobře. Ještě někdo? Jo, mám tu abilitu, že můžu házet, ale nevím, přijde mě to jako trošku lehce zbytečný, zbytečná abilitka. Možná pro někoho, kdo to využívá jako enormně, že má potom boj na dálku. Kolik jich mám? Já jich tam musím donést 60. Harpípeři, na to mě jich furt ještě 23 chybí. Tak, jdem se mrknout sem, kolik jich vás tady je. No výborně, oni jdou všechny ke mně. Tady to je taky potom vlastně, když jedete tu linku za Jorveta, tak tady se vám potom otevřou další možnosti. Jak vlastně... No to celkem házení je taky občas účinný, no. Šup. Aspoň budeme mít všechny výrobní materiály. Jako? Wow. To je prostě... Potřebuji Fofrem vylootovat. No tak.
já vím, že nemluvím, ale prostě soustředím se na to, abych to tady všechno pobral. Že už zase bez tak budou po mně. Tak, já myslím, že máme dostatek, no ty bláho. 78, výborně. Tak, jdeme za ním, máme toho dostatek. Teda jako doufám, že to bude všechno a že toho víc chtít nebude, protože jako... Vracet se sem ještě a znova jako je tady vybíjet, to se mi úplně nechce. Kde seš? More harpy feathers, just like you wanted. Good work! Why, it's even a pleasure to pay you. I gotta admit, that might have been the strangest job I've ever had. Well, it's hardly done. Jak to ještě jako... I'll hear you out, but I've got a bad feeling about this. I need a few more feathers. Who is it that needs them? You or this collector? But he does, of course. Pretty suspicious. Why didn't you tell me how many I was supposed to bring right off? I needed to see the quality. Just a few feathers more. I'll pay extra. Decide. Let me think about it. Sbírej 8 pírek. No tak, to máme. I've got some more feathers. Sleek and untattered. I hope that'll do it. I look at them and select the finest. There's your payment, with a small bonus. What am I supposed to do with the ones I have left? Whatever you wish. I've no need for them. Farewell. Zajdi později za ním. No, tak. Jelikož mě to zajímá. Počkej, tady... Prostě zkusíme den počkat. Ještě kousek dáme. Nebo dobře. Dáme to sem. Trošku zameditujem a... Zajdi později za... No to ne, furt ještě ne. You're strange, but a good fellow nonetheless. Jak? Ještě ne. Doba čekání. Tak. Co? Jak to? No tak to bohužel neuvidíte, nebo možná uvidíte, až se sem vrátíme později. Ne, tohle nechci. Tohle chci. Počkej, ne. Získal si všechny předměty, zanes kopií Hlenseltovi. Jež to taky krucina, ale na ptáky jsme krátký. Jasně, symbol víry, sejme z Henselta, vyrovnání. To taky úplně nechci, konspirační teorie. I když já jsem, no tak, já jsem nějaký klíče, myslím, našel. Dobře, zkusíme se podívat ještě dolů. Přece jenom jako dělat z toho 20-minutový video, to mi taky úplně nechce teďkon. Teďka 35 minut, tak to mám. Když jsem mi to zapomněl. Jasně. Tady je nějaká ta... Ty bláho, královna harpí, nebo něco takového, co jsem koukal na jiný trošku i hráče.
tady? Pustí mě to, nepustí mě to? Potřebuju klíč, aha, dobře. Tak ten je někde. Asi. Nevím kde. A jak to mají spojitost tyhle ty kameny, ale... Já teď... To je prostě to... Že... Jedu vlastně linku za Vernonám. Když si odvetem, nemám zase ty další informace. Ale to je dobrý způsob cestování. Rychlejší jak... Dobrý, to se mi líbí tohle. Počkej, vyrovnání nechci, na ptáky jsme krátký. Co tohle? Když to zajde později. No, dobře. Tak, jdem se přesunout zpátky do... Teď možná to řeknu správně, do Bergenu. Protože potřebujeme si připravit půdu pro to, aby jsme zlomili a sejmuli tu kletbu krále Henselta. To, jak se to vyvrbí potom všechno ostatní, to je otázka. Ale už tady jsem tam skoro byl. How many more can there be? Já vím, že bych to měl proběhnout, ale já chci trošku to, jestli tady prostě debil tady vylítoval. Aha, nejde koukám. Kde tě mám? Kde seš? Shit. No jasně. To nebudu dozad. Že by? Že by? Uf, ty bláho. A je. Se něco děje. Good, you're here. The Nilfgaardians attacked us. Any idea why? They were loitering around here, staring into the fog as if waiting for something. I summoned Fen, Silas, and a few others, and told Vess to cover us from a distance while we went to talk to them. So I asked the black dogs courteously why they were gazing into the fog, as if the Emperor himself was about to emerge from it. No answer. But I can see the anger, knitted brows, faces reddening. And they start growling to each other in that dog's tongue of theirs. A woman came out of the mist. Beautiful and barely alive. She dropped to the ground and a small object slipped from her hand. It was a jade figurine, no larger than a man's hand. If I didn't know it was impossible, I'd say it was Triss turned into a statuette. It is possible. Artifact compression. Where's this woman? I don't know. The girl growled at the soldiers and all hell broke loose. The Black Ones jumped us and she ran off towards the camp. I need to follow her.
We're going with you. Fall in! Aha, dobře. Co z těchto, dá se něco vzít? Počkej. Nejdřív potřebuju... Jasně. To by mělo být... Počkej. Teď jsem tady měl mít... I fought the Nilfgaardians a few years back. Browse and choose. Chci se podívat do své truhly, dobře, tak tady nic není. We should have our say. Take an interest in things. Tak v Ofremu zajdeme k tomu záhadnému. A tohle můžeme prodat. Lepší. Určitě ne. Fajn. Well, we should at least object somehow. A spit at the sight of the Black Dog. Tak, teď si teda zajedeme v Nilfgaardském táboře. Aha, v Nilfgaardském. To není tady. No tak. Jasně. Tak, konečně můžu projít. No tak, dropík. Dobře. A super soldier sailor or what? Tady bojujou. Respect mine. A? We're too late. Is the Percival ready to sail? It is. But they will not let us go. Henselt has plans of his own. I couldn't give a shit about Henselt. Shillard has Triss, and I need to save her. It's not an option. They'll not let us sail until you lift the curse. And we've no chance of catching the Nilfgaardians on foot. If they wanted to kill her, she'd be dead already. Besides which, we know where they've gone. Loch Muin, Witcher. The monarchs and mages are to meet and decide the fate of the known world. You will find Triss there. I promise. No, tak už víme, kam se bude hra ubírat. No, tak fajn. Se aspoň mrkneme, jestli tady něco není zajímavého. Máme tu něco? Ale to hele, já můžu být hrábě! Hehehehe. A třeste se nad Geralta s hráběma.
že to zkusíme nechat chvíli, ať je sranda. Ale mladá, berem všechno. O kolik kilo jsem přetížený? O 6 jenom, to není tolik. No... Krucinál, Draugitovi pařáty? What the fuck? No dobře, tady to asi pro dnešek teda bude trošku kratší díl. Protože a jelikož potřebujeme, ale ještě uděláme jednu věc. Co jsem chtěl, počkej, balada o honu. Postále větší, blá, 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 dobře. Rod kopí, které klíčka takovou. Zápisky. Není ono. Knihy. Dopis velvyslance Šilarda Fice. A Emherat. Na krátkém vodítku. Jasně, rozkazy. Aha, na rozkaz jeho císařské výsosti. Jasně. Aha, dobře. Vlastně přeludy, dobře, dobře. Balada, no. Tak. Naposledy s hráběma. Tak a já to tady pro dnešek ukončím. V příštím díle budeme dokončit krvavou kletbu. Sejmeme tu kletbu, co to je, prostě z krále Henselta. Bude to náročný, dlouhý, takže nebudu to pro tentokrát začínat. To nemusím někde po, já nevím, první scéně přerušit. Takže do té doby mějte se dobře, užívejte. Chtěl jsem říct prázdnin, ale prázdniny vlastně nejsou ještě. Takže prostě užívejte volného času, užívejte pěkného počasí a do té doby čus.